Nová multifunkční budova u zimního stadionu už slouží hokejistům a krasobruslařům. Nahlédněte společně s naší kamerou dovnitř i vy. Máme tady k dispozici 14 hokejových šatén a nahoře máme zázemí, které tam spočívá ve dvou střelnicích, v jedné tělocvičně a ve velkorysé posilovně. Uvažujeme o tom, že bychom samozřejmě nabídli jako hodiny pro veřejnost, to už teďka na tom začínáme spolupracovat a samozřejmě se tam momentálně zabydlují hokejový klub a krasobruslařky. Máme zde také šatny pro veřejnost. Ten prostor je velkorysý v tom, že v patře samozřejmě je velice, bych řekl, na dnešní dobu dobře vybavená posilovna. Je tam ještě jedna tělocvična, kde hledáme ty aktivity na využití. Já si myslím, že dneska tady padalo zde hodně nápadů, jak ty prostory využít. No a pak zde máme ještě jeden prostor, který kompletně není dostavěn a tam hledáme tedy ty možnosti, které jsme už diskutovali i při poslední návštěvě, a to je například wellness centrum, možná nějaká možnost krátkodobého ubytování. Ten prostor nahoře je komplexní, navíc ještě nebyl úplně celý dostavěný, takže uvažujeme, že v těch volných prostorech bychom udělali něco podobného, jako je úpolová tělocvična, zkrátka bychom ji vystlali tatami, mohly by tady být některé úpolové sporty, mohly by tady být nějaká gymnastická příprava a podobně. Na tom se zamýšlíme a budeme zatím hledat nějaké cenové nabídky a uvidíme. Tak celá ta akce přišla přes 90 milionů korun. My jsme dostali dotaci z MŠMT ve výši 50% a jsme velmi rádi, že se to dílo podařilo. Samozřejmě stavní už to bylo dokončené před několika měsíci a dovybavovali se šatny, jak jste mohli vidět, veškerým potřebným vybavením, jak pro hokejovou mládež, tak pro krasobruslení a další sporty, včetně posilovně dvou střílen. Takže my jsme rádi, že celé zvládlo a že si můžou to naše děti a mládež prostě užít. Já už jsem tady samozřejmě byl, když se to stavělo, když to ještě nebylo vybaveno, ale teď už je to zase mnohem pěknější, jsem nadšený. Myslím si, že hokejisti, mladí hokejisti si to zasloužili. Myslím, že to je skutečně tady zázemí pro 21. století a možná jsme se tak trošku přiblížili těm severským státům. O provoz šaten se stará Dům dětí a mládeže Sportcentrum. Správcem je bývalý prostějovský hokejista Václav Majdl.